Tak, tady jsem v Tereščině údolí. Jako obvykle je to tady pěkný, vidíte takový krásný bílý mostíky. Protože ta říčka, přiznám se, že nevím která, se tady tak klikatí. Mrknu na mapu, co to tady je zač. Je tady pěkný. No, mělo by se to dát tady celý projet, ale tak to nevím. Jo, říčka je Stropnice. Pěkná je. Dneska už to moc nějak nehoním. Teď jsem si dal 2 dny takový oddechový. Hrozně mě lákalo. Jsem viděl dneska ráno vlastně v dálce ty Novohradské hory, tak to tam omrknout. Ale přiznám se, no, mám to už celkem plný zuby. A prostě ve středu ráno chci být v Budějovicích na nádraží a nevím, jestli bych to stíhal, no, ono tam je, viděl jsem tam cyklotrasu, ale je to tam do 1000 metrů. A teď jsem si na téhle dovolené jsem si opravdu nastoupal už požehnaných metrů. No, nějak po dalších netoužím. Ale jsem projížděl ten Chlum u Třeboně, takhle dneska bych se tam chtěl vrátit, ale když jsem tam projížděl, ta nabídka těch kempů a všeho možného ohledně ubytování je tam opravdu velká. A myslím si, že příští rok takový týdenní nebo 10denní putování na těžko vyměním za pobyt tam. Protože opravdu to je pro cyklisty tady ráj. Dělají tady pro ně hrozně moc. No a pak bych třeba i formou dvoudenního výletu ty Novohradské hory zmákl. Ale když bych jel na lehko, tak v pohodě. I za jeden den. Ale zase ono není problém ten stán na spacách si dovíst. Víc ještě třeba omrknout ty Rakušáky. Uvidíme. Dneska je pondělí, je tady klídek. Ale jinak jsem se bavil, že tady bývá turistů hodně, no. No, na náměstí klasicky plno Rakušáků nakupovalo. Je tady pěkný klášter. Byli přístupný, tak jsem tam chodil po těch chodbách. Sice se tam nesmělo fotit, no ale fotil jsem. A takový ten klasický klášter, uprostřed zahrada, v takovým ne atrium, to ne, ale v takovým prostě dvorku zahrada, kolem dokola chodba, obrazy, pěkný, klídek tam, opravný to bylo, moc pěkný. Tak jo, tady zase mostík, zase říčka. Kdysi dávno, je to tak někdy v 96-97 jsem tady projížděl a vím, že jsem tady nakoukl a někde tady byl
takový vodopád. A nevím, jestli to bylo umělý, nebo se mi to zdálo, ale vím, že to bylo v Tereščině u Doly, no. Tak to tady zkusím najít. No a pak uvidím, co dál. On je tady ten hrad nějaký. Žumberk. Pak tady je kousíček rodiště, co se to jmenuje. Ostrolovský újezd, nebo Boroné, Ostrolovský újezd, tam se měl narodit Žižka. Ach, tam mrknu. No a právě včera jsem měl kolem, nebo u Chlumce, u Chlumu nad Ústím, jsem měl soustavu různých rybníků a pak tam dál byly i vlastně jezírka, bývaly pískovny. No a u jednoho takového se mě hrozně líbilo, jenže bylo jen 2:30, tak to bylo prostě brzo tam zapíchnout. No a tak se to dneska nějak tak tu trasu naplánoval, že bych tam eventuálně zůstal. To je fakt pěkný. Borovice, takový háj, byly tam ohniště. Pěkný přístup do vody, abych se i odšmáchal. Uvidím. Tak zatím čusík dneska, kolik je 11 hodin. Super, tady ještě jedu. Zase nějaký potůček. Pěkná lavička. Tak konec, musím taky něco nafotit.